Hra na bicí není tak jednoduchá, jak by se mohlo zdát. Je totiž potřeba zvládnout rytmus nejen na bubnu, ale také skoordinovat pohyby na celé bicí soustavě samostatně i s hudebním doprovodem. A právě to vše hodnotila odborná porota v krajském kole soutěže ve hře na bicí. Protože jsme kraj, kde je velké zastoupení bicích nástrojů, tak pokud vím, tak máme největší zastoupení postupujících do ústředního kola ze všech krajů. Je to 5 solových, jeden soubor a jeden melodický. Letos se zapojilo celkem 57 dětí. Všichni se už těšili, až předvedou, co vše se za tu dobu naučili. To, že si mohou poměřit s ostatními, napnout síly, předvést svoje umění a postoupit, potom se poměřit třeba i s dětmi z celé republiky, s těmi nejlepšími, si myslím, že jim dává motivaci, aby byli ještě lepší a aby se více ponořili do té své znalosti. Mezi žáky, které málem nešlo ani za bicí soustavou vidět, byly jak holky, tak kluci. Ty zastupoval například 7letý Lukáš Tvrdoň z Kelče. Jak jsi se dostal ke hře na bicí? Já jsem se dostal tak, že mamka mi vytáhla kuchyňské kastrole a potom jsem od toho začal hrát na bubny. Jak dlouho už hraješ na bubny? Od 2 roky. Kdo je tvůj vzor a třeba jakou hudbu posloucháš? Limetal. Soutěže vyhlašovaná Ministerstvem školství, mládeže a tělovýchovy. Přestože se výkony hodnotily, převažovala radost ze setkání, které mělo kvůli době covidové pauzu.